Milovaní zde přítomní maminky, tátové, babičky, milovaní televizní diváci televize Noé, přicházíme na toto místo, na toto posvátné místo, abychom prosili o Boží požehnání pro všechny děti, které se předčasně narodily. Abychom prosili za jejich rodiče, za všechny ty, kteří o ně pečují, za všechny ty, kteří jakýmkoliv i nejméně patrným způsobem vstupují do příběhu života a příchodu těchto dětí na náš svět. Každý jeden z nás lidí máme své sny a představy. A jsem přesvědčený o tom, že každý rodič, každý táta, máma, v okamihu, kdy vstupují do manželství, tak je předpoklad toho, že chtějí za největší a nejúžasnější a nejkrásnější plod své lásky očekávají narození svého dítěte. Každý den lidský příběh, především ten, který se stává komplikovaným, je pro člověka momentem, ve kterém zrazu si uvědomuje, jak jsme nesmírně křehký. Jak je nesmírně malinko potřeba k tomu, aby ten náš lidský sen, to bezproblémové, to, co si naplánujeme, zrazu se stalo úplně jiným. Já sám, bylo to v roce 1980, tak je to po vašem, 1980, tak. Jsem se narodil v 6. měsíci, měl jsem 1300 gramů a 39 centimetrů. No a teď mě zbylo krát x. Když jsem se ptal mamky, jak to bylo, tak mi řekla, že tu první noc, teda když jsem se narodil, tak 24 hodin mě nechali v levicích. A teda byla otázka, jestli se dožiju rána. A když se teda tak stalo, tak mě převezli na nedonošenecké oddělení v nemocnici ve Zlatých Moravciach na Slovensku. A tam zhodou okolností byla jedna začínající lékařka, paní doktorka Jaroslava Zelníková, která si řekla, že ten Dušan nezemře. A ono se jí to opravdu povedlo. Co chci tím říct, že ono ten příběh, když ta máma, každá jedna máma zůstává sama. Ten příběh toho dítěte, které nutně mělo být ještě v tom bezpečném prostoru, v jejím těle. Zrazu vstupuje do prostředí inkubátoru. Vstupuje někam, kde je odkázán na pomoc těch druhých. Právě proto příběh a lidský život zrazu vidíme, že je nesmírným darem. Darem, který má možná tisíce podob. Darem, který nevždy jsme schopni jako lidé uchopit. Ale to, co můžeme, můžeme ho přijmout. Můžeme důvěřovat a věřit, že je tady někdo víc než strach, je tady někdo víc než odloučení, je tady někdo víc než obava, že je tady Bůh, který nedělá nesmysly. Že ten Bůh i z toho dítěte, které je možné mít v dlani, dokáže udělat na svůj obraz krásného člověka. Viktor Emanuel Frankl řekl jedno krásná slova, a sice žijeme tak, jako bychom tento život žili už podruhé a jako bychom poprvé udělali všechny chyby, které se chystáme udělat teď. Jinými slovy, jsou v životě člověka situace, kdy se nutně musí rozhodnout, jestli přijmu život jako výzvu,
jestli všechno to, co nesu ve svém příběhu, dovolím Bohu, aby to proměnil na požehnání pro mě, anebo budu ten, kdo bude na svůj lidský život jenom nadávat, bude vidět jenom to, co se mi nedostalo. Bude se jenom ptát a soudit Boha, posadí ho na lavici obžalovaných a zeptá se ho, proč právě já. Každá rana dává člověku možnost ne k tomu, že Bůh nás chce schodit na zem a dokázat si na nás, jaký jsme malí. Ale je to on, kdo právě tehdy, když se člověku zdá, že zůstává sám, tak je to on, kdo vedle nás brečí, pláče, kdo nás pozvedává a kdo nám říká, jak jsme to slyšeli ve slovech Evangelia, pokoj vám, nebojte se. O tom je každý lidský vztah. Nikdy nebudeme schopni milovat někoho, koho je potřeba se bát. Nikdy nebudeme schopni milovat někoho, když nám to někdo přikáže. A když nás právě ten Kristus z kříže vyzval k lásce, tak neudělal to jako klišé, ale byl první, kdo se dal přibít na ten kříž. Byl první, kdo prosil za všechny, kteří díky hříchu prohrávají. Který nám řekl, že tehdy, když nám bude nejvíce téct do bod, tak je tady on, který je s námi po všechny dny až do konce světa. A tak dovolte z tohoto místa především mojí mamince poděkovat, že to nevzdala. Poděkovat vám všem, kteří jste unesli tento příběh, který byl zložitý a těžký, který byl o obavách, o strachu. Děkuji vám rodičům za každou jednou probděnou noc, za každou slzu, každou návštěvu nemocnice. Děkuji všem lékařům, sestrám, každému, kdo jakýmkoliv způsobem nese tenhle příběh. Zpěvačka Hana Zagorová v jedné své písni zpívá následovná slova. Kdyby se vrátil čas, já bych věděla, co s ním třeba hned. V sukínkách svých dívčích let a dětských snů šla bych bosá za štěstí. Milovaní, i před námi dnes stojí otázka. A znovu je tady ten Bůh, který se ptá. Kdyby znovu přišel problém, jestli bychom byli schopni mu uvěřit, že je s námi. Přeji vám tu odvahu, protože Bůh je ten, který nikdy nezostává člověku nic dlužen. Který, když mu dáme něco málo, on je ten, kdo dává v míře štědře. A tak si přejme, ať i čas života, který máme, i když možná svět za poslední 2 roky žije úplně jiným, v jiném prostoru, v jiném očekávání, za jiných okolností. Ať je to také pro nás výzva, Pane, dej nám vděčné srdce. Dej nám odvahu unést to, čemu nerozumíme, ale především dej nám odvahu říct, buď vůle Tvá i tehdy, když nepůjde život podle mojich představ, i tehdy, když tomu nebudu rozumět. A nebeská matka, Pana Maria, o které je formulář této mše svaté, která nejvíc věděla, co znamená unést příběh svého syna. Která, když Kristus přichází na svět, nikde na světě nebylo místo kromě chléva. Pak utíká před Herodem. Pak je svědkem toho, jak všichni, komu Kristus pomáhá, je křísí k životu uzdravuje nemocnému, tleskají. Ta sama máma je pak přítomná tehdy, když všichni, co tleskali Kristu, řekli, ukřižuj. Která viděla apoštoly, kteří úplně selhali. Která pod křížem měla první právo říct Bohu, že proč si to udělal. Ale byla to ona, která uvěřila, že náš Bůh nedělá nesmysly. Že náš Bůh je Otec, který nás nestvořil proto, aby nás jenom zkoušel, aby čekal na naše selhání, na naše chyby. Je to on, který chce být součástí příběhu každého jedného z nás. A tak nám přeji,
ať máme odvahu tenhle příběh žít spolu s Kristem. Amen.